Byl slunný den ve starověkém Řecku, když Hippokrates přišel na to, že nemoci nejsou trestem bohů, ale přírodním jevem, s kterým je možno bojovat. Ve své praxi vyléčil mnoho pacientů. Nyní je však starý a své učení by rád předal. A to vám, hráčům, jeho nástupníkům, kteří budete po dobu 1,5 hodiny v jeho učení pokračovat. Na český trh hru přináší nakladatelství Tlama Games a jejím autorem je Alan Orban. Hippokrates je hrán na 4 kola, přičemž každé se skládá ze 4 hlavních fází. Příchodu pacientů, platby lékařům, najímání lékařů a samotným léčením. Ve fázi příchodu pacientů jsou vyhodnocena 3 kola jejich příchodu. V každém z nich je nejdříve hozeno kostkami, čímž je určeno, kteří pacienti jsou právě dostupní. Následně si v pořadí dané sloupy každý z hráčů vybere jeden sloupeček, do kterého svůj sloup přesune a získá pacienta, u nějž se nachází kostka. Navíc obdrží bonus či uhradí náklady pod ním uvedené. Je-li pozice u kostky prázdná, získá odměnu, která je na tomto poli vytištěna. Tím, jak hráči své sloupy přesouvají, se zároveň mění pořadí pro braní pacientů v kolech následujících. Po vyhodnocení 3. příchodu pacientů je tato fáze ukončena. Nemocní zaplatí své obětiny, což je váš hlavní přísun peněz, a může se přejít do rychlé fáze výplaty mezd doktorům. Každý z lékařů požaduje množství peněz závislé na úrovni vaší reputace. Čím se slavnější, tím méně je nutno platit. Jsou prostě šťastní, že pro vás můžou pracovat a na chleba netřeba. Ve 3. fázi je čas na to získat nové lékaře. Nejdříve si v pořadí dané reputací budete moci zaplatit 2 mince a rezervovat si jednoho z lékařů poletujících nad chrámem, tedy z těch viditelných. Ostatní lékaře zatím znáte jen povrchově. Ví se o nich pouze to, s jakým léky umí pracovat. Poté, co si všichni hráči některého lékaře zarezervovali, anebo ne, jsou žetony lékařů v nabídce otočeny a opět v pořadí dané reputací se pustíte do jejich najímání a nákupu léčiv. Hráč na řadě si může vybrat z libovolného sloupce, který doposud obsahuje jak lékaře, tak kartu s léčivy a zaplatit to či ono, případně obojí. Pokud si vezme doktora i léčiva, získá navíc i bonusový žeton receptu. Drahá, ale velmi užitečná možnost. Na závěr, každý, kdo si zarezervoval doktora, může doplatit do jeho kupní ceny a získat ji. A nebo se rozhodnout, že o něj již zájem nemá, v takovém případě mu však jeho poplatek propadne. Takže už máme pacienty, doktory i léky. Není na co čekat a můžeme jít léčit. Tedy napojit pacienty na doktory, kteří umí pracovat s léky, jež pacienti potřebují. A tyto léčiva následně uhradit. Za vyléčené pacienty, tedy ty, kterým splníte všechny jejich požadavky, získáte vítězné body a daný pacient je následně otočen. Pokud se podaří zaplnit všechny vývody u některého z lékařů, získáte vítězné body i na něm. No a daný lékař následně odchází do důchodu. Zároveň s ním i všichni pacienti pouze k němu připojení. Speciální výjimkou je Hippokrates samotný, toho si můžete kdykoliv ponechat. Pokud jste nějakému ubožákovi nevěnovali pozornost, přesune se z čekárny na jípku. Ignorují-li ho vaši lékaři i v kole následujícím, pojede se projet po řece se zadumčivým pánem v kápi, no a vás to bude stát 3 vítězné body. Závěrem kola je ještě provedena příprava na kolo následující a hra pokračuje. Po odehrání 4. kola vítězí ten hráč, který sehnal nejvíce vítězných bodů. Hippokrates je titulem, který mi připomněl hry vycházející ve zlatém věku deskovek někdy kolem roku 2000 až 2010, kdy vycházely hry převážně počítací, se snadnými pravidly, velkou hloubkou a velkou znovuhratelností. To vše vidím i ve zde hodnoceném Hippokratovi. Takže asi chápete, že mě tento titul velmi potěšil a herně mi sedl. Opravdu se mi líbí, jak v sobě skrývá rafinovaný systém set collectionu, kdy vyzbíráte sety o 1 až 3 barvách,
které se skládají z různých zdrojů, tím myslím pacienty, doktory a léčiva. Přičemž každý z těchto prvků setu získáte jiným způsobem, ale všechno je dohromady zpětně propojeno prací s penězi. Krásné je také to, že ve hře v podstatě nejsou suroviny, ale zároveň je surovinou všechno pro všechno. Pacient pro doktora, doktor pro pacienta, všechno pro léčiva a naopak léčiva pro všechno a to ještě zastropované o něm penězi. Hra ač není, tak má feeling dražebky. Vy totiž musíte přesně určit hodnotu úkolu a ten následně splnit. A to co nejpřesněji. Nějaké vezmu si pět tady těchletěch a ono se to bude někdy hodit, to zde v podstatě nefunguje. Je to titul udělej přesně to, co musíš. Z čehož vyplývá, že v zásadě nelze hrát pocitově. Vy musíte přesně vědět, co chcete udělat a to splnit. Velmi pravděpodobně se jedná o titul, který bude rozdělovat hráčskou veřejnost. Najde se mnoho těch, kteří budou říkat, že je hra příliš repetitivní, že v ní není žádný vývoj a navíc, že obsahuje mnoho náhody. Ano, tohleto vše se ve hře dá najít. Nicméně já to za chyby nepovažuji a herně mi to nějak nevadí. Hippokrates je bohužel hrou, která ukázala, na které se projevila pokroucenost současné doby, kdy vydavatelé jsou nuceni, aby ve všech svých titulech měli solo módy. Ten je i zde, ale je velice špatný. Je nutno si říct, že Hippokrates je hrou pro 4, potažmo 3 hráče. Je smutné, že to na krabici nesmí být napsáno. U her je už delší dobu téměř zbytečné nějak posuzovat grafické provedení. V podstatě všechny tituly, které v poslední době vychází, jsou krásné, s grafikou na velmi vysoké úrovni. Nicméně Hippokrates si i přesto zaslouží pochvalu, protože lahvičky léků jsou snad tou nejhezčí komponentou, kterou jsem kdy v jakékoliv deskovce viděl. Takže chválím Hippokrate. Co ale chválit nemůžu, je to, jak velký prostor Hippokrates zabírá na stole. Ale jak se říká, velikost dobrá, stůl malý. Sečteno potrženo, Hippokrates je výbornou hrou klasického střihu, kde prim hraje nutnost odhadnout úkol a ten přesně splnit. Pokud jste takový, které baví počítací hry, tak si tento titul o hranici na doktory určitě užijete. Já vám děkuji, že jste se dívali a budu se těšit zase u dalšího videa či u herního stolu. Ahoj!